Kámo, jak kdybych jako Slabču nedal 2 týdny, tak mě zabije, vole. Žili jsme jiný životy, co no, si budem. No, malinko, malinko, malinko. Kolik si nejvíc vydělal za měsíc? Je dost dobrý teda. Rozdal tuhle republiku vlastně do pucu skoro sám? Hele, kámo, si to s tím samým, já se s tebou nemůžu teďka bavit. Jak jsi dovolil nadávat na člověka, kterého jsem nikdy nepotkal? Přečeknu vlastní názor, který zrovna nerezonuje se 16 letýma klukama a hotovo, že? A kdy budu mít příležitost stát helikoptéru? Víš co, pojďme, to je jedno, že mám trénink ministr. Kuba Angel, Lišák a podobný tyhle ty věci. On to dobrá forma, to poza, víš, ještě jak tak takticky schoval ten žalud, takže si nemohl říct, končí tady nebo končí tady? A náhodou má dobrý péro. No, tak neříkám nic. Lidi, zdravím vás, mám tady s sebou Janka a vítám vás na dnešním podcastu. Budeme řešit pořádný superhuman fitnessácký věci. Já jsem si tady pro Janka připravil seznam těch nejlepších fitness otázek, které vlastně všichni potřebují znát. Tak nebudem to vůbec nějak zdržovat, jdeme na to. Hele, prosím tě, kolikrát denně budeme cvičit ideálně břicho? Kam co je to za píčno? Proč bys několikrát denně cvičil břicho? Jo, já nevím, jako mě by to, myslím, jedno, by to lidi ne, vole. To lidi zajímá. Ne, nikoho to nezajímá, ne? Dej tam něco dalšího. Okej, okej, okej. Jak správně cvičit bicáky? Víš, jako... Kam to... Co to tady máš za hovna, vole, to schválně se na to podívám, jo? Jak cvičit mrtvej tak, řešili jsme to 1000krát, kolik gramů brát kreatinu? To upí, vole, co to tady máš za hovna, vole? Čumte na to, co tam má. Kámo, ne, tohle ne. Ty si tady točíš ty svoje hovna, co nikoho nezajímají. Já mám na tebe nějaký reálné otázky, co zajímají každýho, vole. Jo, takže já jsem si na tebe nachystal 10 otázek. Ne! Co se směješ, vole? Mám na tebe 10 otázek. A dokonce jsem se rozhodl, budeš odpovídat, budeš. Ne! Já s tebou ještě, víš, jak s tebou ještě vychčiju teďka, kámo? Já mám 10 otázek a já tě znám, ty něco vystříneš pryč. Takže já budu vždycky otázky počítat na prstech, aby lidi věděli, jestli něco střihnul pryč. Jo? Nechceš jít domů, já jsem se těšil ne, docela ne. Jako, já jsem se těšil na tebe, až přijedeš, ale nenávěděl sračky. Já jsem se těšil, že konečně budeš mi zábavný video. Jo, super. Takže jdeme, první otázka, jaký máš body count? Čože mám? Jaký máš body count? Body count? No, kolik lidí si prala za život? Jo, takhle, to jsem slyšel po první životě tohle slovo. Tak to jsi hodně na sítích, co? Každý druhý drill si o tom nechtěl. Aha, no, no, já se poučím a zjistím si to. Můžeš mi někdo pomoct? Můžeš používat prsty, ty pohledečky. Ono jich moc nebude, já už skoro končím, víš? Teď si to musím, ty. Já nemůžu jít někam domů. Jseš doma? Kam bys chtěl jít, vole? Tohle jsem zapomněl normálně. Měl jsem si vzít jiný tričko, protože jsem chtěl připomenout, že jako když mě není dobře většinou, tak jsem... Trošku rudneš, tak, kámo. Tak jsem spocený a myslím si, že jako už se tady máme. Už jsi rudý a spocený, jsme na zase jedna, no. To bude debilní podcast, ale asi tak 4, myslím, no. Pět možná. Nedělám. A ty? Já nevím. Stačí ti prsty? To no, rozhodně všichni, ne. Vy trojnásobíme obě dvě končetiny? Možná jo, já nevím. Jakože jsem si psal jenom první 20, jako někde. Psal jsi si, jo. První 20 jsem si psal. To bylo myslím 19 nebo 20, když jsem tam dopsal tu 20 a pak Katka, jsem tam vysral. Katka, Karel. zvířata, víš, jako pes, kočka. Takže 4, dobře. To nás dostává k další otázka, otázka číslo 2. Prval jsi někdy faninku? Tak možná snáš odpověď, že jsem jako napočítal do 4 nebo do 5, ty vole, tak. Já nemám žádný faninky, já nemám žádný faninky, za první na mě koukají jenom kluci. Počkej, jako máš statistiku? Hele, tak jako asi 9-9 ku 1 asi. 9-9, to je hustý. No. A tak to vole, jako na tebe koukají proč holky. Pozdravuji jako, všechny klobásky si... doma. No, na mě se dívají, ne? A jsou vtipnej? Zábavnej? Aha. A kontroverzní? To je pravda. S tím asi souhlasím. Možná malinko jeble ještě. No trošku, no. Trošku. Ale to tomu dodává ten říc, chápeš, aha, to je pořád. Aha. No tak ne. Co máš dalšího? A ty? Počkej, to rozveď. No jak to mám rozvíct, když ne? Ale však, a ty já... celou dobu, co točíš, jsi byl zadaný. Ty jsi nikdy neměl období, že bys byl slavný a single. Nikdy. Ano, ne. Ale ty vole, tak jako já točím videa od roku 2014, což je 10 let a to mě bylo teda kolik? To mě bylo 24, když jsem teda začal jakoby takhle. No a s mojí manželkou jsem 15 let. Plus minus. Počkej, takže jsi nikdy neměl období, že by se vyřádil? Ne. A nechybí ti to? Ani ne, hele. Já jsem takový stydlík odvedle, hele, já jsem se vždycky styděl, takže jsem rád, že jsem zvládnul i tohle. Dobrý, ale zůstaneme u sexu. Třetí otázka. Super. Výborný! Dokážeš mít sex v závěru přípravy, myslím fakt ten poslední týden. Koho napadlo tohle debilní video? Můžeš jako Lukšo se přihlásit třeba? Kamo, dělám ti zábavný kontent, poděkuj mi. Jo, já ti děkuju. Kamo, vsadím se, že to bude mít víc jo, než všechny ty debilní tamhle... videa o bicákách, vole. Čije, jak chcete vole? Cvičit bicepsy, jak chcete, vole, jak vás to baví? Odpověď. Na co, proč to neřekneš rovnou? Na co, že se to ptal?
Jestli dokážeš mi se k závěru připravit ten poslední týden. Dokážu, ale většinou jako nechci. jako máš malinko jiný myšlenky a jsi tak nasranej a unavenej a proživnej. Jako tělo by chtělo, hlava nechce. Ano, jako. A jak dlouho ta hlava nechce, třeba ten týden? To možná jako díl. Jak dlouho? Tyjo, jako tak záleží, jak moc trpíš, jak moc nežereš, jak moc seš vy, to ne, jako klidně, hele, no. No, ale to ale jako tak... ne, měsíc ne, hele. A tak jako ta manželka musí být úplně nasraná, pak, pak jsou třeba, pak jako myslím, že byly třeba tak jako dvou, tří týdenní intervaly. A tak to musí být, že ne, úplně nasraná. Hele, já jsem, mi jako ta manželka občas někde říkala, co to, teď si jako nespomenu, nespomenu na přesnej jakoby číslo, ale co to bylo za píčovinu, jakože, já nevím, každý průměrný Čech, ty vole, má sex třeba jednou za pět dní, za čtyři dny, za týden, nebo něco takového. To je docela málo, no. No však, ale jak jsi říkal, to my jsme nadprůměr, jako se. Kámo, jak kdybych jako Sapču nedal dva týdny, tak mě zabije, vole. To by mi rozkrábala auto třeba, nebo... Rozkrábala auto, ty vole. Něco by mi udělala hrozný, jako. Auto na ksichtu. Pak klíčem, i když už to je společný mění, už to neplatí, ale něco by mi udělala určitě, jako. Tady za to může Sapča. Ty ne, ty bys jako jinak nepotřeboval vůbec, jsi v pohodě. No takhle, u nás, jenom kvůli takhle, já taky potřebuju, ale má větší libido než já. Teďka nedělám se nemůžu. A to podle mě by hodně vtazí, že ta ženská má větší libido než chlap. To si myslím není úplně divný. Já s tím mám zkušenosti, to musí říct ty, že jo. 15 let, jedna. Přítelkyně, manželka, víš, takže bych se to musel vygooglit. Žili jsme jiný životy, no, co si budem? No, malinko. Dobrý, otázka číslo 4. Já mám strach. Poslal jsi někdy dvou lidem stejný plán? Do v základu určitě. Tohle se přiznám, tohle byl jenom teď lží, protože každý trenér to řekne ne, tak je prostě skoro nejlář. Jako protože určitě se ti někdy stalo, že dva lidi s identickými parametrami tě požádali o identickou věc, jako jo? Bylo to jako spoustu víckrát než dvakrát. A taky když jsi za život poslal tisíce plánů, tak kurva jako, někdy dva lidi chtěli to samý, že? Jako spoustu krát. Já jsem chtěl jenom vědět, jestli jsi lhář. Protože kdo řekne, že ne, tak je prostě úplně prostě ulhanej jako. Trošku se mě přestávají potit kozy, dobrý, trošku se předkozí tři odpovědi jako nebyly. Ale chceš mi říct, že kdyby ti trenér řekl, že ne, tak mu uvěříš. Někdo do to dělal 10 let. Já vím, že to je tak. Jako myslím si, ne, já nechci být jako úplně trapnej, ale já mám jako skoro pocit, že jsem udělal asi nejvíc plánů jako tady v republice ze všech. Tak jako, myslím si, že já bych měl mít jako největší přehled v tomhle, takže vím, že je to hovadina, takže... Dobrý, to jsi srovna naběhl na otázku číslo 5. Kolik jsi nejvíc vydělal za měsíc? To jsem normálně čekal, tyvo. Tak to ti jako úplně nechci říkat. Jakže? Jako ty vole. Dobře, tak to zjednoduše, kolik plánů si nejvíc prodal za měsíc? Tak to je snad taky jasný, ne? Ty vole, si to pak spočítáš. A tak můžeme dělat, že jsi měl ve slevě. Já nevím. To neumím tak, dobře, to, tak to jinak, tolik tak, já neumím počítat, dobře, tam by mě stačilo víc, že ruka. Je většina tvýho příjmu prodej plánu? Ano, určitě, 80%. 80%? No. OK, to dává smysl. Šesticiferný číslo to bylo za měsíc. Ty p***e, měli spočítat. Počkej, 1, 2, 3. Je to správně? 7. Jak si se to tak říká? Jedno číslo a 6 nul. Takže víc jak milion. No. To je dost dobrý teda. To zdal tuhle republiku vlastně do pucu skoro sám? Však proto je každý ve formě. Jestli prodáš plány za milion za měsíc, za půlka... Ne, jako, ne, neříkám, že pořád. Počkej, ale ne. Kdyby prodáš za měsíc plány za milion a půlka z těch lidí to dodrží, tak to měl dopad na... Kurva, kardiostatistiku téhle republiky, že jo? To mít lidi jako umře na srdcovocevní onemocnění, pokud by fakt cvičili. Však právě proto ty vole poslední dobou není moc práce, protože normálně... Že už je dal dokupy, už nemusíš. Protože úřady vůbec nestrašejí tím, že by to bylo potřeba, protože všichni jsou ve formě, no, že jo? Kámo. A hlavně kámo, představ si, že jste začínající trenér a všichni už mají ty plány od toho Aleše a ty nemáš co prodávat, že? To je to trapný, no. Že proto stáš teďka tady ty a zoufale hledám pozornost na internetu, ty vole. Já už jsem kámo, všechno, jak všem řekl a vysvětlil. Jak to děláš, že ty si vždycky naběhneš na další otázky? Nevím. Dobře, zoufale hledáš pozornost na internetu. Otázka číslo 6. Proč hledáš? Po té bídě, co jsi dostal za sama Suleka, myslel jsi, že je konec tvýho kanálu? Jsem myslel, že je konec mě jako kamaráde. Počkej, jakože ti někdo čapne, že tohle je za sama zmrde a zase vyjítejte mi ulice prostě. Asi. Jak jsi dovolil nadávat na člověka, kterého jsem nikdy nepotkal. Přestaň, že mi tě fakt počkali, ty 16 lety kluky. Víš, jenom ty čepice tady mají ty kudrny lidi a v ruce ty baseballky. Hele, ale jako opravdu, k tomu, co se spala, tak to bylo strašný, to jsem fakt teda nečekal. Já vím, ale kámo, já jsem si hlavně... Ještě nechoď na další otázku. Ne, já to nechci pokračovat, já se jenom chci podívat, kam pokračujem. Jo, okay. Ale jde mi o to, že... Já už jsem si říkal, že OK, jedno video prostě přešla, prostě lidem to jako nechutnalo, prostě jdem dál. Ale třeba po měsíci, no podívám se, co dělá Aleš, otevřu.
tam jenom ty, víš, všude ty gify toho sama. A já si říkám, to je furt baví. A teďka po dvou měsících podívám se na ten profil. Furt tam jede ten sam. Si říkám, děláte si p***u ze mě. Jak až teďka, když jsem se dělal na poslední video do komentů, tak už tam nebylo. Jak dlouho to kurva trvalo? Hele, jako minim, jako teďko to fakt občas je. Furt to furt tam to občas je, jednou. Ale první 2-3 měsíce, ty vole, já jsem idiot řekl, že prostě mě už pár dní jako před tímhle videem psalo třeba občas někdo, ještě než jsem to natočil, tak psali, hele, už jsi skoro stejně dobrý jako sám. Jo? A já jsem si vždycky říkal, protože jsem věděl, jako, že má rád tyhle koblihy a říká, že to je jedno, jestli žereš koblihy nebo zeleninu, to je přeci, ty vole, stejný. A kalorie, že? No, kalorie a prostě takovýhle věci. A tak jako když tady pan, co všechno se vysvětluje, pan všechno, co dělá dokonale a pak někdo mě napíše, že už je stejně skoro dobrý jako sám, víš co, tak já mě to hrozně jako by štvalo a bylo to fakt třeba 10x, 15x a já blb jsem v tom videu říkal přesně tohle a tak jsem říkal, jestli mě chcete nasrat, ty vole, tak mě přesně tohle to jako napište ještě párkrát a ty vole, a hele, 300, normálně, já mám třeba průměrně, jsem měl 20 komentářů na fotce a normálně fakt 3 měsíce jsem měl 300 komentářů na každý fotce, každý den, každým příspěvku, kde byly všechny tyhle ty kamarádi. No a teď by mě zajímalo, jako ten engagement ti jako stoupnul, že jako, že měl si větší dosahy, i když negativní, ale měl si jako větší dosahy, anebo to bylo jenom špatně? Můžu polemizovat, ale já pak, ty vogo, chvíli to bylo samozřejmě větší díky tomu o kousíček, i když jsem jako z toho neměl velkou radost. A pak jak to všechny přestávalo bavit, tak právě si Instagram podle mě mohl jako i myslet, že klesá rapidně o mě zájem, takže mě ještě o to víc zaříst. Ano, takže jako tě odešli to hejteři, ale s tím odešel celý engagement, ano, tak tě jako vypnul tak, komplet. Tak, opravdu, můžu kecat, ale prostě myslel jsem si to, že pak se mě nedařilo třeba čtvrt půl roku a hledal jsem všechny možný zázraky, čím, proč a jak. A jako je to opravdu třeba možný, ale jinak to fakt bylo strašný, mě bylo z toho jako fakt špatně. Kamarádi, youtubeři další se toho chytli, že jo, že prostě souhlasili ještě, že jsem to řekl debilně. Pak řekne, že hele kámo, natočíme video, že hele kámo, si to pojebal s tím samým, já se s tebou nemůžu teďka bavit. Jako. Jo, ty jsi jediný. Jsem psal všem lidem na světě a nikdo mě ani neodepíše, jsem zablokovaný. Hele, že nemůžu být v kontaktu s někým, kdo nadává na sama, to prostě nejde. Hele, jako fakt mě to mrzelo. Mrzelo mě to, protože já jsem nechtěl udělat takovou hovadinu, chtěl jsem jako říct ironicky, že ono že to podle mě jako vyznělo ublíženě. Podle mě to vyznělo tak, že ty se snažíš, lidi to nezajímá, on se nesnaží, tak to zajímá, že ty jsi jako butthurt. Podle mě jako, že no? To je to, co jsem říkal, ale myslel jsem jako, že to beru z prdele, to říkám, tak se přece kvůli tomu nepodělám. To. A nikdo to asi nepochopil tu moji ironii. Mě by to taky jako nepadlo do jasně. Takže prostě tak, no, ale jako fakt, jako pak se třeba fakt strhly laviny, že mě i normálně třeba bývalí klienti psali, ať stáhnu nějaký jejich fotky, se stydějí za to, jak vystupují na internetu a víš, jakože... Počkej, jsi měl někoho fotku proměny a on ti řekl, hele, nechci mít po fotku roce, proměny půl na stránce člověka, to nadával na sama. No, že ne, že vystupuju na internetu a chovám se strašně. Takhle nějak. A to naráželi na to, že ty jsi no, sama. No, asi, já nevím, co jsem jinýho řekl, jako nevím, jen, nevím. Šli jsme tamhle odvíst, rodinu jsem šel odvíst do nějakou pohádku, do kina. No. Vyhodil jsem tam holky, šel jsem zpátky do auta a pak jsem jenom slyšel dva kluky za mnou. Jsem Slek! Nevíš, krabali ti to do auta nebo tak? Ne, naštěstí ne, jak jsi to popisoval, jenom to na mě zařvali, jakože to je dobrý. Ale mě to vůbec nepřekvapilo, když se zbudil v té nemocnici prostě jenom a... Poslední, co jsi viděl, byla šaršiltovka a kudrliny jako... Jako prostě nevím, to jsem, prostě jsem to nějak posral, aniž bych chtěl a fakt to jako teda byla katastrofa. Ale tohle teda nemám otázku, ale jakože... Myslíš si, že ta doba, že už děláme ty witch hunty na lidi. Víš, jak to bylo původně v Americe, že někdo měl něco náznakově rasistického a teďka pojďme ho kompletně zrušit. Že ty jsi vlastně taková ta první vlaštovka v Česku, že jsi vlastně první člověk, kterého zrušili za úplně hovno. Jako. Já jsem úplně fakt jako spokojený, že vždycky musíme v nějakých hovadinách první. Ale ten napadá ten někdo jiný, kdo by dostal takový cancel. Ne, podle mě já jsem... Nenapadá, protože já moc ten internet nesleduju. Jako ale já nevím o nikom, že by dostal takovou bídu. A ty jsi fakt jako ta první vlaštovka, že někdo řekl něco, co jako jasně, dá se to brát špatně, ale to není, že bys jako utopil dítě ve fontáně, chápeš? To je jako, že řekl si nějaký svůj názor a najednou prostě taková bída prostě. Masakr, no, jako nečekal jsem to, no. Nečekal. Víš, ale že my už se blížíme do toho, co je v té Americe, že fakt musíš chodit po těch skořápkách, přečeknu vlastní názor, který zrovna nerezonuje se 16-letýma klukama a hotovo, že? Čak od té doby já už nebudu mluvit, totiž víš, nikdy já už... To bylo první a poslední jo, názorový video, teď prostě... Protože jenom děláš takové to... Ano.
A ještě to čtu ze scénáře, abych to řekl správně a nikoho neurazil. Na to je ta naše ptávačka v tom fitku. Jo, tamhle svítí ze všech stran, víš, teďka to taky tady. Jak by tam to h nebo a a u občas. U občas. Bys to držel fresh, když klesá engagement, hodíš tam minuty smena. Přesně, hele, už pár sekund už jsem trapnej, musím to zase pořádně zvýšit zvuk, zařvat a ale jako musím ti říct, že málo dozve, tak jak ty u těch bytáků. Tak ale to je, protože se snažím, rozumíš. Mě nerostou celý život a já idioty zase celý život ukazuju, víš, tak ty já umím totiž, mám skvělou taktiku a skvělý dar uplíst na sebe ty nejlepší biče, víš, protože vždycky slíbím něco, co nemůžu dodržet a ukazuju to furt a jsem v tom na hovno. Dobrý, hele, myslím si, že už jsme to vyčerpali. Jdem na další otázku, na kterou jsme si naběhli. Otázka číslo 7 a navazuji na tu předchozí, takže, počkej, to musím furt ukazovat, a to nestříhneš. Hele, ty prezentuješ ten striktní životní styl, počítáš všechny detaily, řešíš věci, co hodně lidí by nazvalo jako prkotinama, že jo? Hodně, a i trenéru hodně věci ty věci jako neřeší. A pak jsou ty lidi jak sám a ta poslední generace, která řeší jenom ty velké věci. To znamená, jakože máš dobrý geny, tvrdě cvičíš, hodně žereš, ideálně tam jsou nějaký bílkoviny, ale jakože jak ti to vyjde, že jo? Vyjde mi to dobré. Trošku, ale některé lidi jsou úplně gigantičtí. A teďka ta otázka, jakože když čelíme tomuhle, že některé lidi řeší jenom to hlavní, a jsou jako úplně giga prostě, tak jakože stojíš si za tím, že ty prkotiny jsou tak důležitý? Všechno se může dělat s klidem, samozřejmě, ale tak prostě kdybych byl nějaký dokonalý genetický talent a všechno mě to šlo samo, tak bych asi nikdy nebyl donucený k tomu řešit všechny tyhle ty věci a kdybych prostě byl nejlepší na planetě, tak mě to je naháko. Samozřejmě bych si to usnadnil vždycky tak, jak to jde. Jo, ale já chci být opravdu nejlepší, všechno tohle to mě strašně baví. Úplně všechno od A do Z a jsem tak naučený, protože já jsem takový ten člověka, co prostě něco řekne, tak to dělá naplno a chce to dělat naplno a chce jít tím příkladem. Že pak prostě pomluvám. Ale jakože souhlasil by si třeba s tvrzením, že 90% výsledků jsou jenom ty velké věci. Ano, určitě. A pak třeba těch 10% určitě. Jsou ty prkotiny. Určitě. A tím pádem jakože když to někdo dělá víceméně for fun, tak se jako může vyjet na ty detaily. Souhlasil by si s tím? 100%. Tak se podívej jako na sebe, tak určitě neděláš věci na 100% a no takhle, já jsem seš v pohodě. Já jsem byl vždycky ten typ člověka, co hrozně tvrdě cvičil, no. Hrozně se nažral a když už jsem něco hřešil do detailu. A hrozně tvrdě. To taky. Ale jediný, v čem jsem byl špert, byla ta chemie, kdyby, chápeš? Aha. Když jsem byl naturál, tak jsem hodně počítal tréninky, já už jsem nebyl, tak jsem to tolik taky nehrotil. No. Jakože jsem to vyšel víc, jako, jak jsem mi chtěl. Hele, opravdu, já jsem si zažil úplně všechno, jsem ten typ, kterýmu spíš si myslím, že většina věcí neprojde a jak říkám, já jsem idiot, já si vždycky úpletu na sebe nějaký takový ty největší biče, že chci být asi nejlepší na planetě, no a tak prostě fakt ale asi všichni víme, jde, no. Že to je, jestli jsi nejlepší 90% genetika. Určitě, určitě. Protože a jako proto na rovinu, kdybych... to nezvládnu. Protože na rovinu, jakože mě přijde, že a i dneska lidi furt to posenějou, že když máš brutální geny a dáš si základní kůru a zacvičíš si relativně tvrdě, tak jako porazíš skoro kohokoliv. Víš, jako že prostě ten super talent, když on trošku zacvičí, trošku zasype, tak jako, že jsou nesmysly. Jako. Viděl jsi ty lidi, že? No jasně, jasně, existuje spousta lidí. Dexter Jackson, který prostě celý život i v 55 mohl vyhrávat kulturistický soutěže, protože pravděpodobně nemusel dělat tak šílený ty základy, protože hold byl dobrý a šlo mu to pěkně samo a Phil Heath si mohl pumpovat s 10-kilovýma čilnkama a bude mít největší ruku na planetě prostě navždy. Já ne. Tak prostě musím řešit ty detaily a chci pro to udělat maximum, ať jsem na tom pokud možno co nejlíp. Nechci pak si říct, byl si flákač Aleši zasranej, neskusil jsi to, nevymlouval ses, neudělal jsi pro to maximum a teď si sypej popel na hlavu. Stejně jako Ronny, že jo? Víš, co je jeho největší... Tak on se neuměl zastavit, že on furt cvičil. Ne. Jeho největší, jak se říká, věc, která ho prostě nejvíc sere, čeho nejvíc v životě lituje. No to, že je na tom vozíku, ne? Ne, právě že ne. Kámo, jestli skončíš na vozíku, není to ta věc, kterou lituješ, tak ne, už nevím, jako. Nevím přesně číslo, ale mám pocit, že třeba někde zvedal na dřepy nebo na mrtvý tahy třeba 400 kilo. Takže ho nejvíc sere, že místo těch dvou opakování nedal 4. Právě, to řekl ten člověk. Ale to je kurva srdce, jakože když skončíš na vozíku a furt je tohle tvůj největší jako problém, tak to seš jako trošku kurva srdce. Nevím přesně to číslo, ale on měl takový nějaký ty dva, šílený výkony a říkal, že nejvíc o sere, že prostě nedal o jedno, o dvě opakování navíc. Že cítil, že mohl, ale bál se, kdo byl blízko závodu. Co sere nejvíc tebe v životě? Ty zranění, no. Jakože kdybych šel celý život zpátky, tak... Překvapí, jak lidi furt říkají, cvičil bych tvrdě, dělal bych si poctivě. Já bych se mnohem víc flákal, kdybych to dělal znovu. No. V tom fitku, tak já jsem byl obsesivní, víš, jako já jsem začal cvičil jsem třeba 5 hodin prostě maximálky hovna, prostě furt jsem se sekl a třeba dostal jsem příležitost, hele Janko, můžeš dát helikopteru, já jsem měl zrovna odjebaný kolena, nemohl jsem chodit, říkám,
A kdy budu mít příležitost stát helikoptéru? Víš co, pojďme, to je jedno, že mám utraný menisky. Víš, že jsem byl tenhle typ člověka. Kdyby to chtěl dělat celé znova, tak bych říkal, já to mám. Nejdu to dělat. Jdu domů. Takhle bych to dělal a byl by na tom líp, kámo. Reálně, kdyby byl větší flákač ve fitku, tak já si žiju lepší život prostě. A vidíš, já bych zase dělal přesně opak. Já bych tohle to všechno, co dělám, dělal ještě dřív, pokud možno, všechno poctivě. A kámo, ještě u mě to tak bylo, že já, když jsem hodně cvičil, jsem ani nebyl lepší. Protože jsem byl jako přepálený. No já reálně, když jsem cvičil na půl plynu, já jsem byl nejsilnější, největší všechno. Jo, ale to já taky musím. No. To já taky musím. A to hodně se... těch stromů ti řekne to samé, když jsem se bavil s hromadou těch dobrých lidí, oni ti řeknou, hele, jak když zvolním, a kdyby na to mrdám pocitově, tak jsou lepší. Že víš, jako psychicky máš jenom dva typy lidí. Ty jsou flákači a ty jsou takový ty buldoci. A teďka ten flákač potřebuje furt kopat, aby makal, a ten buldok spíš uklidni se do pí. Vole, já i zítra, chápeš? Já i zítra. Jo, a ono, když máš povod toho buldoka, tak ty potřebuješ každý ráno vstát, podívat se do zrcadla a říct, klidni se ty p***o. Tomhle video na mém kanále za 2000 videí bude nejvíce z prostých slov. To budeš pípat, to lidi pochopí. Jo. Celý video by mohlo být, jak ti píp ty logo. Dobře, další otázka, pojď. Číslo 8. Já už jsem se zapomněl, protože už to bylo, už to bylo nudný, už jsme byli moc dlouho. Otázka číslo 8. Měl jsi z toho tvýho životního stylu, jak tady žiješ prostě, že jsi tady zavřený na vesnici a vážíš si gramy soli, plus do toho ty další věci. Měl jsi z toho někdy nějaké psychické problémy? Ne. Jenom ty tiky víš, že se tam hodíš. Co bude v pohodě. Tak to rozumím. Hele, z vesnice vůbec, já to tady mám rád, já jsem prostě rád myslím sám. Ta izolace, že jsi tady jako zavřený, no však. Žiješ ten striktní život tady úplně ne, někde tohle. Ne, mě to vyhovuje. A jsem prostě radši sám, v klidu, ty vole, v pohodě a žiju si v ty svý hlavě a pohodička, no. Ale třeba jak jsi měl teďka tu kauzu, tak jako že brže, na tebe tisíc lidí a jsi tady sám zavřený někde s někým. Víš, jakože nejdeš mezi ty lidi, aby tě jako utvrdili, že hele, furt tě máme rádi. Chápeš, co myslím, že jsi úplně... Však jsem šel mezi lidi a řvali hnedka. Jsem zlej! Dobře. Mám tamhle koně, občas tady proběhne slepice, kámo. A z toho životního stylu ty kulturistiky, jak kámo. Furt si vážíš to jídlo, pak se do toho přidala ta chemie, jakože... Bylo to v pohodě psychicky? Já už to neumím jinak. Hele, fakt jako nějaký cvičení, jídlo, už nevím, prostě automat, já už to neumím jinak. Ale potom, co se právě zařadila třeba i nějaká talentská suplementace navíc, tak to byly společně úplně se vším, tady s tímhle kamarádem, jsem moc hodnej, díky, že se ho nadhodil, fakt tě miluju. A prostě se všema ostatníma komentářema, problémama v životě, plus i tímhletím, těma debilníma upletenýma bičema, tak poslední dva roky byly skoro... No rok, dobře, rok. Poslední rok, dva byly v opravdu nejhorší v mým životě, no, takže to rozumím. Jsem se cítil úplně že katastrofálně jako, že... na dně, nikdy nic podobného nezažil. I zvenku to na mě tak působilo, že být na tvým místě, tak se tak cítím, že no. Bylo to hnus. Ale už se to lepší všechno, ne? Posledních pár měsíců, dva, tři měsíce se konečně cítím tak, jak bych čekal, že bych se měl cítit jako dobře, no. Trvalo to jen pár let, třeba tři, čtyři, to je v pohodě. Stačí vydržet prvních pár let depresie a pak se to zlomí. Jo, v klidu, mě nikam spěchat. To měli napsat na dveře ty suicide hotline, víš? Tak. Bych tam mohl dělat hlavní rozleskávačku a poradky, někdy vole. Musíš prostě úplně jednoduše padnout na úplný dno, vytřít si hubu v hovnech a pak se můžeš odrazit aspoň těch pár centimetrů nahoru konečně. Jo, pak ti všechno přijde dobrý, když jsi byl no. úplný hovnech, tak pak už je všechno fajn. Všechno už je lepší, jenom a jsi v klídečku. Slyším se na naši otázku, výborný. Tak. Otázka číslo 9. Už tam budem. Zkoušel jsi někdy v životě nějakou zakazanou látku, kromě steroidu? Málo, ty vole, já nejsem vůbec pankáč. Co? Říkej. No jako, tak jako trávu jsem maximálně tak možná měl a... Sedí ti dál, nebo seš takový ten schýzák? To už bylo, ty ne, schýzák. Jo. Co jsou takový ty čilaři, dejte mi chipsy, jo, můžete mi South Park, víš jako. ale kámo, tak já třeba jsem Family Guy, jak když se zhulím, tak musí jít Family Guy. Já se řežu, i když jsem to viděl 10krát a do toho musím sežrat tak 3000 kalorií. Takže já nemůžu hulit, protože dám fakt jako, já dám 10 dílů Family Guy, 3000, 4000 kalorií a usnu. Jako, my jsme třeba prostě dřív s manželkou, vždycky byli zavřený, ještě s přítelkyní tehdy, jsme byli prostě třeba zavřený u mě v pokojíčku ještě, že jo. Koupili jsme si tu jako debilní bagetku, měli jsme... debilní bagetku? Měli, co to je debilní bagetka? Prostě bagetku, ty vole, to je nějaké jedno jídlo, chápeš, to je jedno. Párek byl hostici, chlastali jsme vínko a čuměli jsme do nekonečna na seriál. Já jsem dělal třeba asi 6krát Hry o trůny a takový všechny tenhle typy. Simpsonovi, samozřejmě Family Guy, ale vzpomínám si, když už natrh tohle téma, takže jako občas jsme třeba měli fakt nějakou jakoby tu trávu a občas mě to jako sedlo, občas to bylo dobrý a občas jako ne, jo, ale když už to bylo dobrý, jak si pamatuju, jaký debilní film, co to bylo, New Kids Turbo, ty vole, neviděl jsi to někdy, ne. Takový čtyři,
4 týpci, úplně dlouhý, blondětý vlasy, takovýhle knírky, prostě takový největší hastroši úplně, jo, zároveň z Turecka, že jo, ty vole, ňuky turbo, vole, tady tohle a takový nějaký debility, že jo, jako teď, když se na to podívám, to je jako úplně debilita a já jsem se na to furt koukal a to byl právě největší prdel na světě, pojď si to třikrát dokola nevadí a jedu, no, takže jako znám to taky. Kámo, některý lidi jsou hrozně schizoši, když jsem byl na v Portugalsku na Erasmu, tak jsem žil s jedním Portugalcem, ne, a on pak šel do Česka, říkám, hele, pojď za náma, dada, a on říká, hele, kámo, abych se zahulil, jsem šel do parku, zahulili jsme si, on pak začal někam utíkat, ne, a mu píšem, co se děje. A on pak třeba za hodinu, ne, vy mě chcete znásilnit. A my úplně, co? Víš, jsme nové stáli, povídali si. A on utekl, že ho jdem znásilnit. A nechtěli jste? Ne, nebyl vůbec můj typ, neměl svoji. Jo, ne, jo, tak to chápu, to je úplně v pohodě. A nic jiného jsem neskoušel, no, jsem prostě měkký, ale... Dobrý, poslední otázka, taková odpočinková, otázka číslo 10. Kdyby si žil svůj život znova, co bys udělal jinak? A teďka, dejme výjimku Bitcoiny a tyhle ty hodně vydělat. Tu bych nedělal ani tak. A tak kámo, každý, jo, jako kdybych věděl, každý, co se stane. Jako... Kdybych věděl, co stane, tak koupíš 12 letech Bitcoin za prázdninové lové a jsi bohat, jo. Nepočítejme tyhle věci, myslím ty tvůj normální life, co bys udělal jinak? Hele, já nevím, opravdu na tímhle jsem nepřemýšlel, protože upřímně, fakt teďka jsem se teda cítil blbě, ale jako jinak opravdu žiju svůj sen. Takže kdyby si žil svůj život znova, tak bys zase natočil to video samovi. Já myslím, že jsme skončili. Ne, hele, fakt opravdu, já mám rád to, co dělám. Třeba bych prostě použil líp zkušenosti, ty vědomosti, dělal bych to lepší od začátku, třeba by o jedno video na bicepsy bylo míň. Kolik jich máš stavky, počítal to? No, tak stovky. Nebo bych dal counter normálně. Nebo kamo normálně na zeď bych dal, že dny, kolik jsem natočil nové video, jak cvičit bicepsy. A vždycky bych jenom přišel každý den a tak pokorně to smaže, že dostám tu nulu. Nebo takový to škrtnutí, víš co, jak vždycky dělaj. A ty? Co by ty bys udělal jinak? Neskrul bych se. Neskrul bych se. Hmm. Taky bych nemusel úplně dělat ten 300 kilovej jouk u tkadlčíka, abych si nevyrval kus tyhle plotinky ze zad, no. Ale s tím bych to dělal, takže kdybych věděl, že se skurvím, tak bych šel až do toho posledního měsíce a pak bych se vysral jenom na ten... Víš, že bych odstranil jenom ten úplně ten konec. Prostě. No, jako jo. A protože mě hrozně bavilo být přehnaný, že jo. Mě hrozně třeba nebavilo chodit do školy, hele. Hů, to... Mě docela jo. To mě úplně seralo. Tak ty, tebe to baví, ty říkáš, že takový chemik, ty vole, to je kamo, takový jediný prdel. Učení, já no to se jo, já se nerad teď, učím. Já se teďka po noci učím jako věci úplně bezdůvodně, si sednu, učím se chemii v noci. Ale když jsem byl chodil na školu, mě nebavil ten obsah, mě bavili ty spolužáci. Mě bavili ty sociální interakce, víš, jako šikanovat lidi. Já jediný, co si pamatuju, bylo, že jsem o přestávce žral rohlík s hořčicej. Za pět korun, ne, to mě nezajímalo, já jsem potřeboval dva. Pardon, já jsem řekl úplně právě blbě. Já jsem měl dva párky a celou pixlu hořčice, a to jsem žral. A to snědl celou tu pixlu. No jasný, to bylo na tom to nejlepší. Mám, se, mám lední já se nedivím, že ti pak chutná ta kulturistická strava, když ty považuješ hořčici za přílohu. To bylo nejlepší. A druhá věc, pak si ještě pamatuju, jak můj nejlepší kamarád si hrál s druhým mým nejlepším kamarádem, o který měli oba dva dlouhý vlasy a na mě prdeli. Tak... Jako doslova? To ne. Prostě si jenom, tady máš Aleši. Prostě si se mnou nechtěli hrát. Prostě si se mnou nechtěli hrát a to znamená, že nemám rád lidi. Je to potvrzený. Já jsem byl vždycky oblíbený. Já jsem vždycky měl nějak ty lidi prostě to, že mě měli rádi. Proč? Já se taky divím. Nevím. Viděl jsi zrcadlo někdy? Já jsem to hustější, že to dokážu, ne? Super. Hele, a ty máš kolik videí na biceps? Nula. Nule, fakt? Nekece, jak jsi dokázal jako proslavit tak tím. No přesně tím, že jsem nedělal video bicepsy. A tak co děláš za video? A největší video u mě má 1,3 milionu a přijedám jich 100 tisícových videí a ani jednou ty bicepsy tam nejsou. Ty nekecej, tak to opravdu spolu. Na mi video jsme třeba pumpovali nebo tak, ale nikdy jsem lidi naučil cvičit bicepsy. Hlavně já si upřímně myslím, že to fakt jedno, kámo. Jako, tak jako někdo by chtěl vědět, jak ho zlepšit a cvičit, tak se můžeš dát pár rad, ale jasně, ne, že nemusíš. Neříkám, že ty rady nejsou smysluplný, ale jako odsaď pocať, že jo. Odsaď pocať. A co, co frčí u tebe za videa nejvíc? No a to se mění časem, třeba co frčalo před 5 rokama už nefrčí, teďka už se frčí jiné věci, že musíš člověk zabavit trošku. Aha, to bude ten problém u mě. Zbratený v času. Protože já tady mám pořád dokola, tenhle ten seznam. Jo kámo, ty jsi to ani nenapsal, ne? Ty, ne, jsi, jenom otevřel, ty jsi otevřel počítač, našel tam ty 10 let starý dokumenty, no to je ono. Jak 10? No vlastně od těch 10 do teď. Kde furt říkám. Ty jenom když dojedeš ten seznam, tak začneš točit od znova. Jo, přesně. A okou si žip něco zlepším, třeba mám novou kameru mezi tím, víš co, takže místo hádečka. Novej overlay třeba, novej LUT tam hodíš. Posunu jako barvy třeba z modrých, vole, víc na oranžový a tak dále. Dáš to do žlutý, řekneš, že to Mexiku. A pak ty vole, pak jsem prostě takovýhle, přesně.
Přesně, jednou to je v Rusku a jednou to je v Mexiku, rozumíš? Ne, já jsem chtěl právě třeba nadhodit, jak se třeba koukáš na takový to aktuální, co frčí třeba na YouTube, protože ale... tyhle ty věci úplně souvisejí s celým tímhletím videem, jak se mě ptá, že vlastně já nemám na nic názor, nic nedělám, jsem tady celou zavřený, počítám, kolik mě tady jako posere zahradu slepic a nechápu, co se děje a fakt jako jsem překvapený občas, že třeba se snažím dělat nějaký fajn videa a oni se lidem nebaví. Proč jakože nikdo to neumí úplně predikovat, ale mně se třeba líbí, kam směruje ta doba, protože mě hrozně vadí na dnešní doby, jak byla ta TikTokofikace, jak všechno se furt zkracovalo a tohle. A naopak mně se líbí, že existují lidi jak sám, že ne v tom, co jako prezentujou, ale v tom, že se trošku jsme dali ten opačný extrém, že místo toho, že bychom vzali 5 hodin záběru, udělali z toho 5 minut, protože pak si neodneseš nic, jakože. Mně přijde, že ta dnešní doba je taková, že ty koncentrovaný videa, jakože si odneseš všechno, ale v reálu si neodneseš jako vůbec nic. No. A mně se líbí, že někdo už fakt jenom zapne kameru, 2 hodiny mluví a že se na to lidi dívají. Že už jsme se dospěli k těm jako obou extrémům, víš, jakože máš tu úplně needitovanou real verzi, máš tu jako overeditovanou short a že jsme tam jako pokryli celý to spektrum. Každý si může vybrat, no ale opravdu musí být hodně čím zajímavý. Mně přijde, že teďka chybí takový ten střed prostě, víš, jakože většinou máš všechno buď totálně sestříhaný, nebo máš takový ty moderní sami, že to vlogujou, nějak to nefiltrujou, víš, jako jedou si tu realitu, no. Ale můžeme zkusit prostě. Můžeme zkusit. Hele, vlog, teďka ráno krmím slepice. Tohle je Božka, ta poslední týden blbě snáší, zkusím mi dát víc. Podívej, tady máš žlutý hovínko, do více ještě. A třeba by to lidi koukali, vole. No, tak na to, na tohle napište do komentářů, jestli chcete vidět vlog, Alešek. Nepiš tam něco jiného, ty vole. Hlavně nám nedávejte sama, vole. Každopádně, hele, spíš, jaký máš třeba názor na to, třeba když teďka ty kluci, jako Kuba Angel, Lišák a podobný tyhle ty věci, točí takový ty, takový to mluvení, ty vole, s mikrofonem, jak se má hezká holka na... Tyhle na náměstí a jaký ty Tinder dates a podobné věci, hledání holek, jak máš názor? Hele, oni oba, a jakože jim hrozně fandím, se v podstatě rozhodli jednoho dne, já okej, já nebudu fitness influencer, já budu influencer konec věty. Teď konec věty. Ne, jakože vážně, jakože ono je rozdíl mezi fitness influencerem, že všichni, že když seš fitness influencer třeba my, tak když vejdeš do fitka, tak nás tam v podstatě lidi znají, jakože skoro všichni, co tam jako deal, že jo. Ale když bys šel mezi lidi, co nikdy necvičili, tak třeba už to tam nebude taková parada, chápeš? A podle mě to, co se snažil udělat Kuba s Lišťákem, a jde jim to jako za mě velice dobře, no, že se rozhodli, že prostě oni tak, jak jsou známi ve fitness, budou známi jako mainstreamu. A samozřejmě tam mnohem víc peněz, je tam mnohem víc jako benefitu, že jo, protože najednou můžeš dělat spolupráce, se s tím jako nějak nesouvisí, takže jako biznesově to super rozhodnutí, protože chápeš, jakože jak chceš monetizovat ten fitness, buď prodáváš supláče, ale to už prodává každý, kdo má díru v prdeli, že jo, takže jakože tím pádem jakože ty marže taky se znížily za ty roky, a nebo můžeš prodat plány, ale už každému prodal plán Aleš, že jo, takže prostě, když můžeš prodat druhý, třetí plán, se taky nevyplatí, takže oni tím, že jdou do toho mainstreamu, tak jako kdyby je to jako pro ně větší zábava, že nemusí dělat, že nemusí dělat 150 video bicákách, můžou dělat ty věci, co je třeba baví nebo tak. Jdou do toho mainstreamu a teďka mají love za to, že jsou v podstatě celebrity, víš, že to už není, že jsou fitnessáci. Teď to krásně řekám, mě by to třeba vůbec nebavilo, tebe jo. Můžeš si teďka představit mě, já jsem hele třeba na to video jednoho, nebo tyhle ty videa od nich koukal a jako mě to docela bavilo, ty vole, byla to prděl, jako bylo tam 6 prostě příjemných kluků, ty vole, 6 příjemných holek. Lidičky, omlouváme se, přehrála se nám baterka, stydí se úplně stejně jako já. Každopádně mluvil jsem nějak něco o Tinderu, pocit, že vlastně tam kluci jako dělali rande naslepo a pokládali nějaký otázky z Tinderu a vůbec jako... A mě se zajímalo, jestli chci jako natáčet tyhle ty věci, nebo chtěl jsem. A já jsem ti v podstatě chtěl odpovědět, že když jsem začínal ten kanál, bylo mi 28, tak já jsem primárně chtěl dělat tohle. Jo. Já jsem totiž původně ani nechtěl dělat cvičební videa. Aha. Já jsem chtěl být jako klasický youtuber, ale tím, jak všichni mimo okolí dělali ty fitness věci, tak jsem je jak kdyby dělal taky, ale jsem do toho šel s tím, že jsem chtěl dělat tohle původně. Teďka, jak už jsou starší, tak už je samozřejmě hodně těch konceptů, už se na to takový starý, už to nevajbuješ vydělat nějaký rand na slepo, když jsi jako, že na to je pičovina, že Přesně, vole, to jsem ti chtěl říct, jako, že nejen, že jsem ani skoro neznal, co je jako pokládat otázky z Tinderu. Kluci tam vždycky přišli a prostě řekli jako nějaký trapný vtípek a holka jim řekla, to bylo trapný, anebo to bylo dobrý, víš co, a já jsem si říkal, tady jsem na to koukal asi 6 ráno, ne, ty vole, a říkal jsem si, ty vole, co jako já bych tam kurva jakýkoliv holce řekl, víš co, pak jo, napadlo mě třeba jako, nedáme si spolu banána po cvičení. Já už chápu ten body count, hele, teďka mi to docvaklo. Přesně, ale nebo mě pak jako napadlo, víš, že bych jako třeba beze slov jako mohl jenom přijít a udělat třeba. Hele, Aleš přijde vysloče se, hele, jestli tě nepřesvědčil tohle. No to, co řeknu, už tě rozhodně nepřesvědčil. Vůbec, já bych nemusel mluvit, že? Já bych nemusel mluvit, abych udělal jenom. Kolik, co, to bylo dobrý, ne?
Uděláme video s Jánkem, ty budeš říct mikrofon, že já jsem idiot, já tohle to neumím. Já jenom prostě půjdu, že jo, potkáme nějakou holku na náměstí a bude se to jmenovat, víš co, kolik holek Aleš zbalí tím, že... Já bych tady napsal, chceš sex a jenom tum tum. Ne, ne. No a pak jsem si teda jako uvědomil, že vlastně 3 metry za mnou tady spí moje dcera a manželka. Fů, to je blbý probuzení, jo? Tak jsem kliknul, to jsem se neprobudil, jenom jsem si to uvědomil, víš. Tak jsem jako kliknul na křížek a řekl jsem si, no jo, no. Ještě jako můj názor na tyhle ty koncepty. Mě obecně ty koncepty jako kdyby baví, ale pokud jsou reální. Mě třeba hrozně sere, že ono se to hrozně zvrhlo. Tak si tomu. A tak trošku. Že mě hrozně sere, že se to zvrhlo k tomu, že to není, že mě baví ty interakce těch lidí, že někdo fakt se snaží zbalit tu holku, vidíš její reakce nebo se vysleče, že ona zareaguje prostě, jestli jsi hezký, nejsi hezký. Tohle mě mrtě baví. A mě hrozně sere, že poslední roky, co to točí ty lidi, tak je to vždycky to samý, že jenom někdo si na internete najde nějaký joke, nějaký hlášku, on to zopakuje, ona to zhodnotí. Víš, že to hrozně umělý. Čak to o tom bylo celý tohle to video, to bylo. Ale to mě jako na tom nebaví, že lidi si jenom dělají hlášky a ještě jim přijde, že mě to kolikrát kalkuluje dopředu, že jak udělám hlášku, aby z toho bylo dobrý reelsko, aby mělo dobrý dosah, abych natáhl lidi. A to už mi přijde, že to jako zabije tu zábavu. Takže ten koncept by mě bavil, kdyby byl real, já bych chtěl vidět reálný randička lidí, kde se snaží navzájem zbalit, to by mě bavilo. Teď jsem ti ho nabídnul. Ty se mě snažíš dopít? Jo. Hele, tím bych tě ukončil. Ne, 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 ještě jsem viděl to druhý video, jsem se chtěl ptat, to jaký bylo dobrý. No. Tam pak třeba byl Kuba, ty vole Angel, a měl tam jako vyholky vyskládaný za oponou a hodnotil je od kotníčku postupně nahoru. A já jsem zase na to čuměl prostě s otevřenou hubou a říkám jako chápu to ty vole, všechno prostě mladý kluci vtipný, prostě dobrý ty vole, rozumím tomu. A pak zase jsem se jenom představil sebe ty vole, co tam budu říkat za řeškárnu a já bych se z toho pochcál, rozpad úplně na sračku a odešel bych s brekem já, ani bych nemusel vidět víc než kolínka nahoře. A mě to potom připomnělo ještě jeden ty vole díl, to zase normálně manželka, ty vole, mě jednou zavázá ruku, ty vole, takhle pojď si tady posadit, vole, na gauč a koukej se, jo, tady polskej, nová, nějaká polská zasraná reality show, že prostě přesně to, jak to bylo, odhalovalo se od kotníčku, kolena, ale byli nahatý. A byli nahatý, víš co, a já jsem na ní jako čuměl a to do prdele tady jako děláme. Kámo, krása to miluje, on nezmešká jediný díl. To myslím vážně, zeptej se. Tak to je krása. Já jsem řekl ještě jenom... Jmenuje to Naked Attraction, on nevynechá díl, kámo. Má to být i v České republice, tak to abychom se tam přihlásili, ne? Kámo, já ty bys nedostal těm kozám, víš, ani jenom šli bort do Perua, tak ne. A ty ani neukážeš ty pektorály delty, kápeš, díš? Jako Kuba, víš, včera, na internetu. A náhodou má dobrý péro. No tak neříkám nic, vole. Má dobrý si udělal reklamu, jak mě právě přišlo, že to byl spíš jako marketing, protože kdyby vyšla nějaká blbá fotka, víš, kdy mu nestojí, kdy mu zima něco, tak si řekl ověl. Přece takovou fotku nebudeš dávat na internet, jo. To zase bych dal jenom já, že jo. Mně to skoro přišlo jako kampaň, víš, jak on to dobrá forma, to poza, víš, ještě jak tak takticky schoval ten žalud, takže si nemohl říct, končí tady nebo končí tady, víš, jakože. Víš, co myslím, že ty když schováš ten žal, tak není jasný, kde je konec. Tak třeba a pak si říkáš, co když pokračuje dál? Ono kdyby náhodou třeba zapomněl odstřihnout tu druhou část fotky a tam bylo dalších 7 lidí, kteří to nastavují a osvětlují, víš, co by to pak vypadalo blbě. Drona, víš, co tam je. No, já si myslím, že bychom to měli dodělat nějakýma těma nejlepšími. Ne, kámo, myslím, že to. Tak a myslím, že stačilo dneska co na to. Doufám lidi, že se vám tohle z toho videjko líbilo. Mě teda, to bavilo hodně. Mě teda kurňa vůbec ne, ty vole. Spod se nemá až na prděli. Už mě nepozve. Alež mě už nepozve, tak musíte lajkovat tohle video, protože už tady přesně nebudu. Takže zatím mějte, čau. Jo. Ne... Konec.